Ale pozor, když ty na pozemek souseda vletí roj včel a ty je než ho stihneš chytit, tak když vletí do sousedova neobsazeného úlu, tak máš smulu. Tak potom ten roj se stává majetkem souseda. Tohle speciálně opravdu platí jenom pro ten roj včel a cizí úl. Takže to znamená, že když ti na pozemek souseda běhne pes a vleze do sousedovy neobsazený psí boudy, tak se nestává jeho majetkem neboj.